Titel tohoto vlogu, I guess, je právě je právě 6. Já jsem teď vstala a osudně nepovídám, co se stalo, co se děje. Jsem vstala 5:54, zvoní mi budík. Vstala jsem, probudila jsem se s mobilem v ruce, normálně ležím, ne, s mobilem v ruce, budík. Ale nenávit jeho mobile, to je to, to divný. Jsem asi o 5:30 zavolat s Androu. Andro neodpovídá. Nezvedl mi to, volala jsem asi třikrát. So, já bych se začít chystat, protože už je 6 asi. Takže se, I guess, vidíme někdy pak. Tak už jenom tam to umírání, tak. Ach jo. Já už jsem spadl ze školy. Je 15:56. A před 10 minutama on napsal mi, že za 5 minut se vydala pomoct babičku. Já vím, že on to někdy nás viděl krát, třikrát, ale na to jdeme v pondělí. Měli jsme jít v pátek, ale on dá mě poslal střediska do ale nevadí. Anyways, tady je Ondru barák už. Připravo k srdce, dojde v točím linku. Ondru má trochu zpoždění, já se mu zavolám. So, I guess, uvidíme se s Ondrou, nebo by se vám ohlásím. So, tady Ondra v baráku, tak teďka přijel do osmičky, nevím proč osmička, Ondra bydlí fucking v sedmičce. A přijel nahoru. Já si mám zvonit, on má doma mamka, on spíš zavolám. Ah, Ondřej. Co? já si musím přestat z něj dělat srandu, chuda. Jak ty kolegy po něco chcou a třeba něco akutního, tak mu napíšu Ondřej. A z toho napíšu, že prostě holky nevěcí. Tak znáte to. Chudák se z něho tak dám často srandu. Zase tak často ne, poslední dobou. Ale jako za celou dobu jsem se z něj už párkrát srandu dělala. A BC. Máme plán natočit Ask, konečně po několika měsících, kdy jsme dávali asi to na Instagramu to místečko, proto kde můžete psát ty otázečky, tak tam jsme dostali jednu otázečku, gratuluji Instagramoví fanoušci. A víc jsme tady dostali na Discordu, takže můžete na naši Discord server určitě, ale určitě plánujeme teďka dát znovu na Instagram ten question bar, abyste tam mohli napsat ty otázky, protože fucking víc otázek, good, jo, dozvíte se toho nás více, ale ty otázky můžete napsat i teď do komentářů, ne do chatu, chat se nepřehrává po premiéře tak dobře, může se to prostě nějak pokazit minimálně na mobilu, takže otázky prosím do komentářů, pokud nebudou deaktivovány Instagram, Discord, to jistím. Jsou novinky, před třeba mi to mám psát, že už běží. Já fakt doufám, že to za den nevyšel on a že teďka se to neobjede tak na hovno, protože já jsem řekl tam a on může jít úplně jinama. Já tak doufám, že to za den nevyšel on. Ne, tady máme toho buze. A teda co? Stůj! On nám utek! Tady je! A zase utek!
běží dozadu, běžíme za ním. Naháníme tady samce. Gorily velké, chlupaté. A on tu není. Já se tam můžeme zapisat, tady běžá kopil. Takže zase znamená nějakým ty dvou strachně a udělám, že... Do you wanna build a snowman? Kim má skupce? Jsem znovu takzvaně vyjebal teďka. Tam je. Gorila. Čekána. Rychle chyťte tu gorilu. Rychle. Rychle, než nám uteče. Do zoosí. Rychle. Utíkaj ten fucking gorila. Pomoc. Tím, že na toto video, tak mi pomůžete chytit gorilu, protože budu o kilometr blíže ke gorile. K***a, proč běžíš? Chytla jsem gorilu. Mašinko, jedem jako, ne? Co to je za morálku toto? Samé zpoždění to má furt ty české dráhy, hruza. No, takže... Co nesmí vidět? To máš na opusti, ale to tam dáš na ten dís. Kámo, tak to se nestalo. My teďka sice nejsme, už blikáme. My teďka sice nejsme moc vidět, ale my teďka jdeme tamhle k tomu přejezdu železničnímu. A my jsme si tam udělali fotku. Takže dneska tak jako fotíme. On takový photoshoot day. Je, tam je měsíček. Nuže, cuže, tuže. To je hodně pěkný, ale... Byste to viděli. To je prostě cuté fůdka. No, právě jsem zjistil, že mám za méně než 80 narozeniny. Za 70 nebude konkrétně. Jedno, a za méně než 80 dní. Já mám 70, biči. Přesně. Takže pokud byste chtěli... Takže pokud byste... If you want to wish a happy birthday to us, you can! Yeah. Dobrá, my jdeme k tomu klinkátku, takže zatím ahoj. Pokud teda tady ten debil to přežije se mnou. Hey, ho. To jsou ty motory. Uh-huh. A to startuje. Uh-huh. A bude mi ruce, o tom žádná, ale nemůže teda. Ale dobrý je, že tady ten bude trochu delší, tak tady bude větší čas na to, na pokus. Frčím domů. No. Je... 21.59. A si píšu zápis... do děláku. Myslím, že ideální čas na to psát si zápis, jo? Schvaluju. Takže tak. Ale už se jako docela těším. Co to tam vidím? Co to vidím? Jakby náš vánoční vlog? Kvůli něco okolo půl jedenácté. Až už fakt půjdu spát. Takže díky, že se dívali. A věřím, že ty lajčíky a tak. To víte samozřejmě za prvé a za druhé to myslím, že řekne Nelly potom později. No, dobrá, tak se uvidíme zítra. OK, já vás zdravím. Dneska to je první náběr opět. Je něco málo jako druhé, čtvrt na třetí.
A já tady mám oběd vám a za chvíli půjdu ven. A vidím, že jo, jdeš ven. Takže to se vám potom zase ozvu, jenom teďka byste věděli, že žijí. Takže to je hermetika asi všechno a uvidíme se pak. Co tu děláš? Nic. Co? Shodou náhod. Srdíčko? Co? Srdíčko? I guess. YouTube button. Za 400 odběratů. Aha. Které ani nemáme. Neli, nebylo dobře dneska, ale jenom dopoledne. Ráno. Ráno, přesně. Pak se to přes dopoledne vylečilo a už odpoledne tady. Ano. Protože není nic důležitějšího než točení vlogů. A vánočních písniček. Tady je náš druhý kámoš, jmenuje se Mirda. Jak? Mirda. Mirda se schoval. Svého ukrytu. Ne, není to Mirda. Kdo se jmenuje Jak? Jak? Nevím. Mirda. Ahoj Mirdo. Ahoj. Těší mě. A to je Nela. Uděláme hovno. Jsi nebezpečná s tím nožem, co si bojím. Uděláme hovno, dívej. Hovno, tak udělej hovno. Tohle je podstava. Podstava na hovno? Mhm. Mm-hmm. Chápu? Nechápu? Ne, tohle je podstava, to je spodek, že? Mhm. Na to přijde marmeláda. Čím asi tohle, jak jsme se už postoupili o to, že to neděláme tím válečkem, a děláme to nožem. Tohle je podstava, že? Ty si teďka reálně vyválá tě s to nožem, chápeš to? Jo. Mhm. Tak jdu ready? Yes. Makaj, makaj. Mňá. A, oči. Ale jdi namazat dís. Ahoj. Co budeme teďka dělat, Nela? Hodnotit vánoční výzdobu v oknech a balkónech. Přesně. Ano, takže my jdeme hodnotit vánoční výzdobu v oknech a balkónech. Ano. Ahoj. No, takže kus. Je. Půl jedenácté, řekněme. A... Kromě toho, že jsme teďka vlaze ze sprchy, tak jo, tak půjdeme z Nelly nejspíš toho uhrát. Takže tam toho moc nebude, co asi bych vám mohl natočit. Ale to jsem se vám chtěl podělit. Díval jsem se na video od Natily, kde balila ty dárky. A jakože pár způsobů mě tam jako... Takže budu muset asi v pondělí dokoupit nějaké papíry a zabalit si dárky, co mi tam leží na skříni. Takže... Takže tak. Odmítnu ještě. Takže to už mi tady vláneme, takže já se s vámi lupčím a zase tak všechno. OK, já jsem se dneska vůbec neozvala. Než nemluvím o tom, že jsme byli spolu s Ondrou. Za což se velmi omlouvám. Něco do toho videoklipu máme natočené. Co všechno bude použitelné, to je věc druhá. A teďka jsme... No já jsem postříhala beauty video, které byste viděli, nebo až teprve uvidíte. Hráli jsme s Ondrou chvilku Snowmana. Kubu Roblox hru bez video, však si počkejte. Co jsme dělali dál? Koukali na nějaké YouTube videa, koukli asi začátek české Squid Game, kterou dokoukám až ve volnu vánočním. Já jsem tak nasraná, že se dneska nebyla nic schopná natočit, ale prostě já už fakt, už mě to nebaví. Nechci, aby to vyzněl nějak hnusně, ale poté, kdy točíte každý den, aby to bylo jeden vlog, tak mě to nebaví. Minulý rok to bylo dobrý. Minulý rok jsme natočili pár za den, spojili jsme to do jednoho a pak to bylo mělo půl hodiny, že jo. Ale ten rok už to nedá, my jsme to dělali po půl hodině, protože to nikdo sledovat nebude a
Už nejsme tak naivní děcka, co si myslí, že... Když vydáme 3/4 hodinový vánoční vlog, že se na to někdo podívá. Ne. Ne. No, jakož mi došlo místo, tak se mi vyplo nahrávání, takže jsem teď chvilku pomazala místo, takže už to nebudu pokoušet. Dejte like, odběr se zvonečkem, můžete napsat něco do komentáře, jestli můžete na náš Instagram či Discord server, a taky můžete video sdílet, či napsat něco do komentáře, to už jsem myslím říkala. I guess, mějte se v fanfárově a uvidíme se u dalších videí, pravděpodobně tu další vánoční. Mějte se v fanfárově a čau. Čau.